Chaloupka Maxe Švabinského v Kozlově je letos celoročně uzavřena. Probíhají zde poměrně náročné práce na odstranění vlhkosti. Dodavatelem investice je ateliér KK z Trstenice. Jak se českotřebovský deník přesvědčil, práce se nezastavily ani v době prázdní. Všechny exponáty, mimo kachlová kamna, byly z chaloupky odvezeny a většina z nich je zpřístupněna k prohlídce v letní expozici ve výstavní síni kulturního centra. A je zde i něco navíc. Za Maxem Švabinským tedy letos nemusíte až do Kozlova. V letošním roce je chaloupka Maxe Švabinského v Kozlově v rekonstrukci a tak Městské muzeum Česká Třebová připravilo pro návštěvníky a milovníky chaloupky alespoň takovou improvizovanou výstavu v kulturním centru. Návštěvníci kulturního centra tady mohou obdivovat bílý pokoj, který navrhl pro kozlovskou chaloupku Rudolf Weyrich. Uvidí tady i něco dalšího z vybavení bílého pokoje, obrazy, porcelán, sošky a další předměty, které do chaloupky patří. Návštěvníci tady mohou vidět i kozlovské deníky Velce, což byl první doložený obyvatel kozlovské chaloupky. Pro návštěvníky této výstavy jsme připravili i malé překvapení. Návštěvníci tady totiž mohou obdivovat i další vybavení, jako je třeba porcelán, který pochází z kozlovské chaloupky, ale dosud jsme ho neprezentovali. Až skončí rekonstrukce kozlovské chaloupky, tak v příštím roce připravujeme inovovanou expozici, kde právě představíme i předměty, exponáty, které zatím nemohli návštěvníci v kozlovské chaloupce obdivovat. Součástí výstavy jsou i reprodukce obrazů. Jedná se o reprodukce děl Maxe Švabinského, které buď v Kozlově přímo vznikly, nebo byly Kozlovem inspirovány, a potom se jedná o reprodukce děl Rudolfa Weyricha, který byl malířem. Návštěvníci tady mohou vidět i zajímavý exponát, kterým je kresba, která pochází od teprve mladého studenta Jakuba Obrovského, a na té kresbě je zachycena Josefa Weyrichová v Kozlově. Návštěvníci výstavy zde mohou obdivovat i literární díla. Jednak se jedná o deníky Velce, tedy prvního obyvatele kozlovské chaloupky, a potom jsou to vzpomínky na Kozlov, které vznikly z pera všech žen, které z rodiny Weyrichových pocházely. Takže Josefa Weyrichová nám zanechala knihu Jak bývalo v Kozlově, Ela Švabinská Vzpomínky z mládí a Zuzana Švabinská Světla paměti. Návštěvníci je zde mohou obdivovat jak v té vydané podobě, tak i v rukopisných předlohách. Výstava je otevřena denně až do 15. srpna a rozhodně stojí za prohlídku.